Dobrý den, vážení přátelé naší kulinářské akademie. V tomto triku si společně připravíme tyčinky zpufované kinoi s čokoládou a pistáciemi. Jdeme na to. Začneme tím, že si vypeckované datle dáme tady do toho kuchyňského sekáče. Přidáme trochu vody. A rozsekáme. Jako další si přidáme tady tu arašidovou pomazánku. Samozřejmě můžete přidat i klasické arašidové máslo, když budete chtít. Výborně, máme hotovo. Takto připravenou směs si přendáme do misky. Přidáme orestovaná dýňová semínka, sekané pistácie a tady tu pufovanou kinou. Dobře zamícháme. Kinou známe už docela dlouho v našich kuchyních. Používáme ji hlavně do salátu nebo jako teplou přílohu. Ale tady v té nafouknuté podobě je skvělá právě třeba tady do těch svačinových tyčinek. Hotovou hmotu přendám do misky. Já už tady mám připravenou skleněnou misku, kterou vyložím pečícím papírem a naplním směsí. Dobře zarovnám. Výborně. A aby toho nebylo málo, tak celou tyčinku dokončíme rozpuštěnou čokoládou. A tu rozpuštěnou čokoládu takhle dobře rozetřu. Ta vrstva by měla být silná, takové 2-3 mm, víc ne. A úplně nakonec ještě nasypu sekané pistácie. Takhle připravenou tyčinku necháme v lednici zatuhnout. A dle mých zkušeností je úplně nejlepší, když ji tam necháme aspoň do druhého dne. Tyčinku máme hotovou, přátelé, vychladlou. Můžeme si pochutnat. Já doufám, že vás tady ten recept bude inspirovat, že ho vyzkoušíte a že si pochutnáte stejně jako já. Mějte se krásně. Chcete se naučit další triky? Odebírejte videa z naší kulinářské akademie a staňte se šéfkuchařem u vás doma.